hry Types Accent. Já jsem se Parman a něco o tady té hře vám řeknu, jak se hraje a jak vypadá, vidíte. Tady se to trošku laglo. Jo. Takže jak vidíte, můžete deletat, je to na tlačítku, na myši, na pravém tlačítku myši. A hraje se tady na body, jakoby. Je tady Team Deathmatch a takovýhle. Máte různé zbraně, povolání. A tady to jsou něco jakoby taký lyže. A tím na to můžete taky jezdit. Fucking. Tuhle hru, na tu jsem přišel pomocí Dosfera a Márnice. Mě poslali. Tato. No. Právě mě sundali. To. Co ještě o tady té hře, tak. Ještě tak na začátek, na úvod. Tady to je také druhá zbraň, také něco jakoby taky minigun. Možná slyšíte mojí myš, ale to je jedno, jako myš na počítač. Jo a dále z té hry na generátory, takový generátor, jakoby musíte hlídat před tím svým soupeřem, protivníkem, aby vám ho nezničili, a generátor někde tady zatím takhle náš nevidím. A tam vidím, dáme ty hajzly s prominutím. Fucking. Já jsem se zabil. Tak to. Určitě ta hra má svý výhody, ale i taky jakože nevýhody. Teď se zrovna tím Deathmatch, tady se nehraje vlastně na generátory. Potom je tady Carpot Flag. Nevím, jak se to vyslovuje. Tady je láva. To jsem nevěděl. Chcípni. Jo, takže tahle hra je jenom jakoby multiplayer, není nějak náročná a ani se je neseká, akorát na to musím mít trošku snížený, protože to kvůli natáčení bych to měl naplno. Doufám, že mě slyšíte v pohodě, protože už mám ten mikrofon, to je dobrý. Chcípni ty svině. A doufám, že se vám líbil můj tutoriál, to je mé video na to, jak udělat bunnyho pro ty, kdo to nevěděli. Moc se mi to tam teda nedařilo. Chcípni, jo, som killer. Tak jo. A taky se mi to trošku laguje, jak můžete vidět. Takže... Ne. Jungle. Jo. Můžete si kupovat různý vozidla, ty jsou motorky, helikoptéry a to je úplně super. A to se mi na tom hodně líbí. No, a to asi je nějak tak asi všechno, takže lajkujte, dávejte odběry, posílejte to svým přátelům, naše stránku a naši stránku. Navštivte náš
Facebook, tam jsme stále aktivní, takže to je tak asi vše a já se s vámi loučím a u dalšího dílu buď Stripe Accent nebo Minecraftu uvidíme a zatím naschle, nebo čau.